Mirine, kam se cpeš? Já to jen nesu, já to jenom nesu. A padla. Padla, no. Kde jsem padla? Zapřáhne to za auto. Teď je tak špinavý, kurva, to jednou. Tam je ryba, tam je. Hauzi, padla. Nemůžu jít do toho. Oni je berou. Jo, už je nesou. Ty čo, přes to pahnou, vole? Smarvíš, vole. Hej, neřvěte, vyplašte ryby. Hej, vole, až tam skončí. Bacha, kaluž, Mirený šlap do ní. Hej, se to nechce pak nespátky. Jako o to, že se pane se zpátky. Hej, proč nevím, tady dolů, tady, ano. Je tady někdo je, ale ne. Rybář, tam je rybář, pryč. Co vejdem to celé, vole. Je tady bacha na krok. Tu trávu to položím. Tímhle zazeš. Budem být za na vasu šutry. Já to druhé nemá to jsou to nejlepší. Měli byste si sednout, vole. Ale píču, dej to tak. Dej to tam. Já začínám mít potuchu, že to ani loď není. A co se tam vlastně pán? Píčej, tam jako fakt jde, vole. Počkej, Takový prosím, přehraný. Mačino, proč já první ráno jde? Tady ta cesta. chtěl bych to lanko, vole. Tam se To se prolomí, jo. druhý. Tam se jedou tak dva lidi. To jsou tady ty? Ne, 4, je to pro 4. A co to? Sedněte si kurva do toho. Hauzi, ty musíš veslovat. Ne, to ještě ty hej, vole. Jo, běžte tam 4, běžte tam oba dva zaraz. Já chtěl bych to fakt to lanko, vole. Ej, běžte tam zaraz. Já tam pár na ty píčo, pojď do Vůbec, vole. Mirine, pojď sem ty své. Ne, vole, já pojedem po dvou. Nebuď sráč, vole, však jsi jezdil na lodi. Hej, jej ty 4. A když ztroskotáme, tak by to chtělo holku, aby jsme udělali zase rodinu. Ne? To je jedno, vole. 4. Ale čekej, Padlo, vole, si ven. Honzo, chyť to padlo. Jaký vodák, milá. Honzo, zaspívej si písničku toho. Hauzi, musíš pádlovat na druhé straně, vole. Hej, pádlu na druhé straně, vole. Není moč, vole. Já ne, píčo, sklintá, kurva to pádlo, vole. No, ale otočte se tam. Jo, teď tam. Nemalý Před nám od klubu. Honzo, pacha, máš tam vodu. Pacha, Hauzi, sumec. Já si myslím, že oni ale plují.